Dobrý den, středoškoláci, já vás zdravím. Máme zde hodinu, kde se budeme věnovat pojmu množina a podnožina. Pojďte k tomu prvnímu pojmu množina. Množina je soubor jakýchkoliv objektů, které tvoří nějaký celek. Tak pojďte, ukážeme si nějakou situaci. Takže mám zde nějaké potraviny. Vidíte, že jsou zde pomeranč, hruška, jahoda, jablko, paprika a mrkev. A já teď řeknu, že množina A bude pouze ovoce. Takže ze všech těchto objektů, které zde mám, musím vybrat pouze ty, které splňují podmínku a sice tu, že jsou ovoce. To jsou tady ty první čtyři, takže já si můžu takto zarámovat a řeknu, toto je množina, která se jmenuje ovoce. Zapíšu to tímto způsobem, to znamená A, množiny píšeme velkými písmeny, A rovná se do složených závarech vypíšeme jednotlivé objekty, tzn. má pomeranč, hruška, jahoda, jablko. Vidíte, já jim mám prohozené, jahoda, jablko, pořadí nehraje roli tady v té množině. To znamená, jestli, že začnu jahodou, je to úplně jedno. Vidíme, že množina A má čtyři prvky. Dáme si druhý příklad, který už bude takový bližší té středoškolské láce a sice čísla. Takže máme zde pět čísel, 1, 2, 4, 8, 13. A já teď budu chtít množinu m, což jsou pouze sudá čísla. Tady ze všech těchto pěti čísel potřebuji vybrat pouze ta, která jsou sudá. To jsou tato tři, to znamená 2, 4, 8. Takže množina m má tři prvky, 2, 4 a 8. Opět uvedeme do hranaté do složené závorky. U čísel jsme zvyklí uvádět hodnoty od nejmenší po největší, kvůli přehlednosti. Může se stát, že množina nebude obsahovat žádný prvek, pak se bude nazývat prázdná množina. Takže pokud bych tady z těchto čísel měl vybrat číslo, které je záporné, tak tam žádné není, takže bych měl množinu prázdnou. Zapisujeme ji znakem prázdná množina. A nebo složené závorky a mezi nimi žádný prvek neuvedeme. Objekty množiny se nazývají prvky, takže jahoda je prvek, pomeranče prvek, ale stejně tak 2, 4 i 8 jsou prvky. Tak to by bylo k pojmu množina. Ještě zap, jak zapíšeme, že je prvek, to znamená jahoda je prvkem, je to tady ten znak je prvkem množiny A. Stejně tak bychom zapsali, že mrkev není prvkem. Mrkev není prvkem množiny A. 2 je prvkem množiny M, ale 13 nebo 1 není prvkem. Tak pojďme na pojem podmnožina. Už z toho pojmu asi chápete, že to bude něco, co bude menší než množina. Tak úplně přesně to tak pravda není. Takže podmnožina množiny A je taková množina, jejíž všechny prvky jsou zároveň prvky množiny A. Takže B je podmnožinou množiny A. Pokud nebudeme připouštět i rovnost, pak bychom řekli, že podmnožina je rovna té množině, tak budeme brát, že pouze bude mít menší počet prvků. Tak já tady můžu si zobrazit opět nějakou sadu předmětů. Vidíte, že opět je to jídlo. Kromě ovoce a zeleniny zde máme i potraviny běžné, jako je třeba hamburger nebo salám a sír. Tak, a já bych chtěl teď množinu A pouze ovoce a zeleninu. Takže ze všech prvků potřebuji vybrat pouze ovoce a zeleninu. Tak samozřejmě, abych to já mohl teď nějak pěkně vyznačit, tak já si ty prvky budu muset trošku přeuskládat. Tak a tady všechny tyto prvky jsou ovoce nebo zelenina. Takže můžu dát do rámečku a říct, to je množina A pouze ovoce a zelenina. Tyto zbylé prvky nepatří do té množiny. Tak a mám množinu ovoce a zelenina a chtěl bych podmnožinu této množiny, což bude pouze ovoce. Tak pouze ovoce jsou tady tyto čtyři, takže já bych si je takto zarámoval a to bude množina B a zapsali bychom, že množina B je podmnožinou množiny A. Pokud bych chtěl podmnožinu jinou, červené ovoce a zelenina, tak budeme chtít jenom červené ovoce a zelenina. Tak jenom červené. Tak červené jablko, jahoda, paprika a tady ta řetkvička. Takže toto by byla množina C, což jsou červené červená zelenina a červené ovoce. Pojďme na druhou situaci. Tak máme zde množinu čísel a první množinu, kterou budu chtít utvořit, je množina sudých čísel. Takže já si tady ta čísla trošku přeskupím. Tak a množina sudých čísel jsou čísla, která jsou dělitelná dvěma bez zbytku. Takže 2, 4, 6, minus 8. Podmnožina B jsou pouze kladná čísla. Takže množina A je množina sudých čísel. A podmnožina množiny A má jí být pouze kladná čísla, no tak to jsou čísla, 2, 4, 6, takže podmnožina množiny sudých čísel, kladná čísla jsou množina B. Podnožina C jsou čísla dělitelná čtyřmi, tak to by byla, či, to znamená dělitelná čtyřma, jsme na bez zbytku, tak to by byla pouze čísla 4 a minus 8, jsme na pouze množina C, bude mít pouze dva prvky a to bude 4 a minus 8. Tak, dvě, dvě množiny jsou si rovny tehdy, když mají stejné prvky. No, že jsou si rovny, zapisujeme, že se ty množiny sobě rovnají. Takže opět příklad, mám zde dvě množiny. Množinu A, která obsahuje prvky mrkev, jablko, jahoda a mrkev B, jablko, jahoda, mrkev. Ptáme se, jestli ty dvě množiny jsou si rovny. Já už jsem v tom úvodním příkladu uvedl, že nezáleží na tom pořadí těch prvků, jak je zde uvedu. To znamená, já si klidně můžu jich pře... pořadí změnit. Takže já jsem si jenom tady vyznačil ze všech těch prvků, toto jsou ty tři, které jsou v množině A, ale úplně stejně jsou i v množině B. Takže můžeme říct, že můžu přehodit pořadí a opravdu množina B se rovná množině A, protože má stejné prvky. Pojďme na druhý příklad. Tak, máme zde dvě množiny. Množinu A, která obsahuje prvky minus 6 polovin, 2 na 0 a odmocnina z 9. A množinu B, která obsahuje prvky minus 3, 1, 3. Máme určitě, si ty dvě množiny se sobě rovnají. Tak na první pohled vypadá, že ne, ale pokud se podíváme podrobněji na prvky množiny A, tak minus 6 polovin jsou minus 3, 2 na 0 je 1 a odmocnina z 9 jsou 3. Takže vidíme, že ty dvě množiny se sobě rovnají, protože mají stejné prvky. Tak, můžeme zhrnout. Množina je soubor objektů, které tvoří nějaký celek. Značíme ji znakem velké písmenko, M, velkým písmenem abecedy. A pokud ty prvky můžeme vyjmenovat, pokud jich je konečný počet, tak do složených závorek ty prvky uvedeme. To, že prvek je, Prvkem množiny nebo objekt značíme znakem, je prvkem. Pokud nepatří do množiny, značíme, že nepatří. Pokud množina nemá žádný prvek, nazývá se prázdná množina, značíme ji znakem, buď to prázdná množina, nebo e, složené závorky, kde mezi nimi není žádný prvek. Podmnožina je množina s těou vlastností, že všechny její prvky patří do mno, nějaké množiny jiné. To znamená podmnožina se značí tady tímto znakem. A pokud by byla rovnost, tak mluvíme, že dvě množiny se rovnají a pak píšeme znak rovná se. Tak, to by bylo k této hodině vše. Já se s vámi rozloučím a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Naschledanou.